Rok jak kolo točí se, dny si skládá v měsíce. Jen odzvoní Vánoce, zase znovu koulí se. Na nový rok o slepičí krok, na hromnice o hodinu více. V půlce ledna mrzlo jen praštělo, ale jako každý rok sluníčko vycházelo každý den už o chvilku dřív a zapadalo později. Ahoj, koukejte, jak pojedu! Pche, to umí každý, ale výlu udělat neumí. Jo. Tradá! To je výlý tanec. Neboj se, Bětuško, budu tady co vydup. Pozor! Honzíku, tebe mi poslal sám pánbu. Utíkej pro bábu Koudelkovou. Vyřítí, že dítě už je na cestě. Už běžím. Hlavně, aby Honzík přivedl babičku Koudelkovou včas, pomáhala při narození dětí už mnohokrát. To není nic pro mužský. Neboj, až ten čáp přiletí, Libuška si poradí i bez nás. Holky, jdeme za stračkou. Něco pro nás má. No, no. Něco letí. Ale je to jen straka. Dítě už je na cestě. Dědečku, a jak se narodí děťátku? No přece čáp ho přinese. Ale v zimě tu přece čáp není. Čáp děti lidem nenosí. To je tak. Když se maminka s tatínkem mají hodně rádi, maminka pak nosí ve svém bříšku malilinkaté miminko. A když miminko povyroste, s křikem se dostane na svět. A tak se narodí děťátko. A vida, už se narodilo. Pojďte se podívat na to nadělení. Máme holčičku. Budeme jí říkat Barborka. Vypadá jako ten jabloňový kvítek na větvičce, co jsme dali do vody před Vánocemi na svatou Barboru. Táto, pochovej mi dítě, musím něco uvařit. Ale to je jen holčičí hraní. Já jdu za Martíkem. Pozdrav, pánbu. Přišel jsem vás pozvat na křtiny a jdu tě, Tomši, poprosit, aby si šel naší Barborce za kmotra. To půjdu rád, Matěji. Lepší můj oblíček než sedlácké volky, když si ho nabrůsím, jde mě to po volky. A pilka, to je má špacírka, když si to nabrůsím, jde mi to zlé hůnka. Dnes je v kostele velká sláva. Pan farář bude kstít Barborku svěcenou vodou, to aby to měla blíže k pánu Bohu. Což ten slavíček od půlnoci zpívá, sedne na větvičku, zpívá si písničku, aby slyšela samička milá. Pozdrav pánu. Vítáme vás, sousede. Barborko, tady máš od kmotra andělíčka strážníčka. Ať tě ochraňuje po celý život. Větuško, to je slepičí polívka s vajíčkem. Abys měla sílu. A já ti nesu košilky po našem kubičku. Děkuju. To je krásná kulička. Děkujeme vám všem za naši malou. A teď pojďte ke stolu. Pánbu ti požehnej, Barborko.
miminem všichni nadělají. Vždyť vypadá jak zcvrklá švestka. Bota leze v oknem, švecí volá, pojď sem. Máš-li něco roztrhaný, zašiju to koncem. Kramflekový šídlo, to dělalo dílo. Vyskočilo na verbánek, přerazilo bydlo. Jo! Ty jsi bydlo, he, he. Kluci, s vámi šijou všichni čerti. Tak jde se ven. Víte co? Uplácáme si sněhuláčí rodinu. Jo, to já jsem se narodil svojí mamince zrovna, když pekla buchty. Právě je dala do trouby a tu jsem sedral na svět. Je, ty jsou krásný. Ještě oči a pusu. A dědo, vy jste byl taky malý miminko? To víš, že byl. Každej se musí nejdřív narodit jako dítě, aby pak mohl vyrůst. Stejně jako z tohohle keře vyrazí na jaře poupě a z něj vykvete růže. Růže, to já, když jsem se narodil, tak jsem byl takhle veliký. Růžička se hněvá, že listejčků nemá. Počkej, počkej, růžičko, až dá pán Bůh teplíčko, až zahučí hrom, obalí se strom, listím zeleným, květem červeným. A já, až vyrostu, tak budu větší než táta. A to já budu ještě větší. To ještě chvíli potrvá, než růže rozkvete a děti vyrostou. Rok se pomaloučku sněhem překuluje dál k únoru. Únor bílý, pole sílí.